Krásné ráno, to máme dneska upovídané moderátory. 7. hodina udeřila, oni by pořád povídali, ale to je úplně nejvyšší čas na zprávy, tak pojďme radši na ně. Od večera trápí většinu Čech i část Moravy náledí. Zlomení nohy hrozilo už před domem, automobilů v příkopech je nepočítaně. Na nejhorší místa vyrazily naše zpravodajské štáby. Potravinářská inspekce zahájila preventivní kontroly v českých obchodech. Maso a vajíčka dovezené ze Německa totiž mohou obsahovat rakovinotvorné dioxiny. Na radnici v Břeclavi vypukl skandál. Úředníci tam objevili přes 1000 výtisků poezie od neznámého básníka. Bližší pátrání ukázalo, že autorem je bývalý starosta a radnice za jeho poezii zaplatila téměř 200 000 korun. Na východě Číny se přiotrávilo olovem přes 20 dětí. Všechny jsou z vesnice, která leží v blízkosti dvou továren na baterie. Úřady podniky uzavřely. Tak a další zprávy máme za sebou. Já se dívám do scénáře, co nás ještě čeká. Přehled tisku, počasí s Radunkou a taky pohádka. Jen počkej zajíci, 7 hodin a 15 minut. Tak si to nenechte ujít, já vám přeji nádherné ráno.